Vítejte u zpráv Jeho České televize. Jsme rádi, že se díváte. I dnes začínáme stručným přehledem. V pondělí začal nový školní rok. Na jihu Čech šlo do první třídy 6800 prvňáků. Stejně jako školákům začal školní rok i dětem v mateřských školách. V Nových Hradech dostali nové vybavení. Hokejový Motor přivedl nové posily a vedení klubu vyhlásilo útok na extraligu. Prázdniny skončily a děti šly v pondělí po dvou měsících znovu do školy. Pro 6800 prvňáků v Jihočeském kraji a jejich rodiče to byl slavnostní den. Poprvé usedli do školních lavic a poprvé viděli své pedagogy. V celém kraji nastoupilo do škol 82 950 žáků a studentů. Ještě fotku před školou s kamarády a potom už do třídy. Tak to ráno vypadalo v Litvínovicích u Českých Budějovic. Mírnou nervozitu a očekávání vystřídali většinou úsměvy nejmenších dětí a rodičů. Tak mám tady 6letou holčičku Nikolku a to už se těší od školky. Děti a rodiče prvňáků zaplnili celou třídu. Kluky a holky přivítala starostka Litvínovic i paní učitelka. Do první třídy základní školy tady v Šindlových Dvorech přišlo všech 28 zapsaných dětí. Děti dostali pamětní listy, knížky, pastelky a další pomůcky. Prvňáci se rozkoukávali a pomalu si zvykali na školu. Těšil jsem se, jak budeme kreslit. Na paní učitelku. S mladou paní učitelkou zvládli i pasování na prvňáčky. Škola v Šindlových Dvorech se rozšířila o další třídu. Nový školní rok zahájila se 145 žáky. Výjimečně tím, že máme již dvě třídy na druhém stupni a do první třídy se nám přihlásilo velký počet žáků. Šindlovy Dvory jsou místní částí Litvínovic, které se díky výstavbě rozrostly na 2500 obyvatel. Líbí se tu i starším dětem na druhém stupni. Před dojížděním do Budějovic dali přednost obecní škole. Byla jsem těšená, že vlastně do 6. třídy nastoupilo 14 dětí. Šestiáci se po prázdninách přestěhovali do zrekonstruované budovy. Rozdíl je to, že nějaký kámoši odešli, ale je to tady pořád super. Do 7. třídy chodí 13 dětí. Není to moc, ale škola každý rok přidává další třídu. Plánuje přístavbu nové budovy, rozšíření jídelny a tělocvičny. Školní rok 2019-20 už by měla být plně hodnotná to škola až do 9. třídy. O nástup dětí do této první třídy byl letos velký zájem. Počet žáků se tady bude zvyšovat. Nejen v Šindlových Dvorech, ale i v menších jihočeských školách začal nový školní rok. Vladimír Hoď vyrazil do Petříkova a zahájil ho tam s místními prvňáky. Obec Petříkov má necelých 300 stálých obyvatel. I přesto tady už téměř 70 let funguje základní škola. Zajišťuje výuku od 1. do 5. třídy. V letošním školním roce je dvoupatrová budova zaplněná k prasknutí. V současnou chvíli máme 30 dětí a byl bych rád, kdyby kolem těch 30 dětí bylo i do budoucna. Víc už jako přibírat nemůžeme, protože kapacita školy už takhle se to v podstatě mačkáme. Jedním z nových žáků je malý Péťa. I přesto, že se mu ráno vstávat nechtělo, do školy už se těšil. Těšil jsem se, že tu bude spousta dětí. A jsem rád, že to tu znám. Už 14 dní předtím se vždycky ptal, kolik dní mu chybí a těšil se. Do první třídy přišel společně se 7 dalšími dětmi. Každý žáček už měl v malé třídě připravené své místo. Domů si sebou odnesli pomůcky na výtvarnou výchovu. Drobné dárky dostali také od hejtmanky Jihočeského kraje, která děti v první školní den navštívila. Nůžky, knížku, blok, barvy, pastelky, tušku, ořezávátko, lepidlo a fixy. Ve třídě bude Péťa společně s žáky druhého ročníku. Výuka v malotřídce je pro učitele náročnější. Děti se musí vzájemně doplňovat. Člověk musí využít toho, že některý žáci už to umí a některý neumí a člověk to musí jakoby všechno vařit v jednom hrnci. Jo, musí využít toho, že druháci umí číst a prvňáci neumí, to znamená, že prvňáci můžou jít s tím druhákem číst. Díky malému počtu žáků je na této škole přístup k dětem individuální. I proto se paní Nováčková rozhodla dát svého syna právě sem. Je to tady takové rodinné prostředí. A určitě oceníme individuální přístup k dětem a tak.
Hlavně, že učitelé mají za svůj cíl, aby děti tady byly šťastné, tak to se nám moc líbí. Nový školní rok v pondělí nezačal jen na základních a středních školách, ale také v mateřských školách. V Nových Hradech byl můj kolega Petr Studenovský. Při pohledu do tváří těchto dětí je znát, že se na první den v mateřské škole hodně těšili. Z naší kamery měli ale respekt. Jak se těšila do školky? S úsměvem. Na co se těšila? Na školku. Pak ale začali dovádět tak, jak to zná asi každý rodič nebo učitel. K radosti měli navíc ještě jeden důvod. Jako první školka v okresním městě na jihu Čech budou využívat speciální interaktivní techniku. Ta má kompletně změnit výukový systém. Je to návod pro učitelky mateřské školy, jak při výuce používat interaktivní tabule, které školky dneska běžně ve svém vybavení mají. Učební materiály na první pohled připomínají obyčejnou knihu. V ní jsou ale kromě klasického učiva umístěny speciální kódy s interaktivní přílohou. Ty se zadají do počítače a školka hrou může začít. Kromě toho součástí toho balíčku, které ta školka dostala, jsou ty metodické příručky, ten software, jak vy říkáte, hry pro děti a i návody, jak hodiny vést. Serčením pokrok nezastavíš souhlasí i starosta Nových Hradů. Proto se rozhodl nový systém výuky využít i tady. S projektem se seznámil v Jindřichově Hradci, kde speciální metodiku učí už 2 roky. To, že jsme to tam viděli, tak to byl ten moment, kdy jsme řekli, ano, to je přesně to, co by se nám tady ve školce líbilo, co tady využijeme. A musím říct, že i já dneska mám tu jistotu, že to opravdu paní učitelky chtějí využívat. V nejbližší době chce radnice ze svého rozpočtu vybavit školku i ostatními prvky, které tady zatím chybí. Nám chybí peníze na vybavení nábytkem, novýma hračkama, prostě je toho málo, musíme po kouskách, po skrovnu. Nový systém interaktivní výuky by se v průběhu roku měl rozšířit i do dalších mateřských škol. Petr Studenovský a štáby Jihočeské televize. Tak a pojďme dál. Další dopravní nehodu, kdy se řidič osobního auta střetl se zvěří, vyšetřují prachatičtí policisté. Nehoda se stala na silnici z Vimperka do Šumavských Hoštic. Řidič osobního auta Škoda Octavia projížděl lesním úsekem. Laň vběhla do silnice v takové blízkosti vozu, že šofér už neměl šanci zastavit. Zvíře proletělo čelním sklem a částečně zůstalo až na sedadle spolujezdce. Tam naštěstí nikdo neseděl. Řidič ale utrpěl vážná zranění a do nemocnice ho musel transportovat vrtulník. Škodu na vozidle policisté odhadli na 80 tisíc korun a varují. Ke střetům se zvěří dochází denně, a to v jakoukoliv dobu. V Jarošovicích u Týna nad Vltavou sobotu zemřel dělník, na kterého se zřítila zeď. Neštěstí se stalo krátce před polednem. Hasiči na místě zjistili, že na dělníka spadla jedna ze stěn budovy. Ještě před příjezdem hasičů přiletěl do Jarošovic vrtulník lékařské záchranné služby. Lékař ale konstatoval smrt. Neštěstí vyšetřuje kriminální policie i Státní úřad inspekce práce. Na Třeboňsku zemřel 26-letý muž z Vodňanska. Tělo bylo nalezeno v sobotu večer ve vodě Nové řeky, asi 200 metrů od vodáckého kempu u obce Mláka, kde se konal Open Air Festival Muffin. Kvůli zjištění přesné příčiny úmrtí nařídili policisté soudní pitvu. Policie hledá svědky události. Kádr hokejového Motoru se výrazně změnil, ale cíl zůstává stejný. Postup do extraligy. Českobudějovický klub chce hrát na špici první ligy a s novými posilami vybojovat návrat do nejvyšší soutěže. Pomoci mají návraty útočníka Nedorosta a obránce Kutláka. Sebevědomí jeho Čechům nechybí. Vedení Motoru chce, aby tým předváděl atraktivní hokej a konečně prorazil do extraligy. Zaznělo to na tiskovce před startem sezony, která se uskutečnila netradičně v bývalém vodojemu partnera budějovických hokejistů. Ten cíl je jednoznačný postup do extraligy, protože opravdu v průběhu té letní přípravy se odehrály velké změny v hráčském kádru. Po minulé sezóně skončila v Motoru řada hráčů. Přišli noví hokejisté i známé tváře. Velkou posilou by měl být Václav Nedorost. Samozřejmě je to velice kvalitní hráč, dokazoval to i v průběhu přípravy do obrany Zdeněk Kutlák, Filip Novák, který prodloužil smlouvu. Zkušenější hráči Motoru se prosadili i v přípravě, přestože výsledky nebyly nejlepší. Rozpočet A týmu se proti minulé sezóně zvýšil. Loni jsme pracovali s rozpočtem 45 milionů korun, ale letos budeme pracovat s rozpočtem
rozpočtem 38 milionů korun. Budějovický trenér Stavěňa sice do týmu získal nové kvalitní hráče, ale kádr ještě není uzavřený. Zejména centra. O tom mluvíme už pomalu rok a půl, že hledáme top centra, zatím se nám ho nepodařilo najít. Vedení Motoru je přesvědčené, že tým je silnější než před rokem. Kapitán Zdeněk Kutlák představil nový hokejový dres, jehož podobu vybrali fanoušci. O permanentky je velký zájem. Budějovický klub jich vydal 4150. Kluby NHL draftovali budějovické brankáře Pateru a Kváču. Po téhle stránce je to pro klub výborná vizitka, že dva golmani byli draftovaní letos. A na druhou stranu jsme rádi, že Petr Kváča teda zůstává a bude chytat za náš klub. V brance začne David Gába, ale Petr Kváča by měl být jedničkou. Motor chce dát šanci i vlastním odchovancům a lépe pracovat s mládeží. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. To je ze zpráv Jihočeské televize vše. Mějte se krásně a brzy opět na viděnou. Krásný den. Jsou tu zprávy o počasí a u nich vás vítá Veronika Elohotová. V úterý si užijeme sluníčka. Bude jasno až polojasno. K ránu se můžou objevit i mlhy. Vítr bude foukat mírný od západu až severozápadu. Nejvyšší denní teploty vystoupají na 20 až 22 stupňů Celsia. Na Písecku naměříme 22 stupňů, o stupeň méně pak na Jindřichohradecku. Biohlásí jedničku, tedy mírnou zátěž. Pojďme se také podívat na počasí v následujících dnech. To bude ve znamení oblačnosti. Očekáváme oblačno, přechodně až zataženo. A počítat musíme i s deštěm nebo přeháňkami. Odpolední teploty se budou pohybovat kolem 20 stupňů Celsia. Ze zpráv o počasí je to vše a přeji vám hezký den. Já, že máš tolik volného času. Já jezdím u Nikotransu. To znamená, že 6 dní mám volno a 6 dní jezdím. 6 dní rybařím a 6 dní makám. 6 dní sportuju a 6 dní jsem ve službě. To je jako fakt? A za měsíc si vyděláš víc než jinde. Nespal se. A za 6 dní jsem zpátky. Staň se součástí Nikotrans týmu i ty. Agentura Art for Promotion vás zve na audiovizuální festival Vltava žije. 8. a 9. září si naplno užijete 9 audiovizuálních lokací a 2 dny emocí. Po oba večery se od 8:30 těšte na okruh opakujících se audiovizuálních show po celém centru města. 9. září se od 19 hodin přidá i prostorná plavky, kde vás čeká multimediální koncert Vivaldiano a výpravný ohňostroj. Generální partner skupina ČES www.vltavažije.cz. Hostem Studia Z je dnes galeristka paní Marie Hanušová. Její jméno má velký zvuk ve výtvarném světě. Já vás vítám, jsem ráda, že jste přišla. Děkuji za pozvání. My společně si teď budeme povídat o vašem životě, ale ještě než se dostaneme ke všem těm důležitým událostem, tak musím připomenout, že slavíte hned 3 výročí. Jedno výročí je vaše osobní, krásné narozeniny, půlkulaté. Dále oslavujete 20. výročí Městské galerie v Týně nad Vltavou. A to třetí výročí, to je výročí týkající se... 50 let s výtvarníkama. 50 let s výtvarnými umělci. Ano. Vy jste začínala v Praze v Mánesu. Ano, v roce 1967. To bylo významné kulturní místo, svaz výtvarných umělců. Určitě. Byl svatostánek výtvarníků. A jak jste se tam dostala? Já jsem tenkrát se přihlásila na konkurs, protože byl v inzerátu v novinách
A podařilo prostě, byla jsem ve správnou chvíli na správném místě. Asi takhle bych to řekla. A měla jste ráda výtvarné umění už odmala? Co vás k němu táhlo? Nedá se říct, ale jako maminka nás vedla k tomu, že vždycky v neděli po obědě jsme se sebrali a po Praze nám ukazovala sochy, hlavně průčelí jako domů a tak. A takže to bylo jediný, ale jinak jako, že bych se vyloženě zajímala, ne, mě to chytla až po nástupu. Jak dlouho jste tam působila? Ve Svazu českých výtvarných umělců jsem vlastně působila do roku 1993. A co vás pak vedlo, že jste se přestěhovala na jih Čech, přímo do Týna nad Vltavou? Protože Svaz českých výtvarných umělců zaniknul a prakticky nebyly peníze, aby se to rozjelo dál. A takže vlastně jsme s mým mužem byli bez zaměstnání, protože jemu vlastně skončila ZPA taky v Jinonicích. A vy jste koupili dům v Týně nad Vltavou? My jsme koupili v tom roce 90 chalupu. No a prakticky to byl takový impuls a nápad, že bychom mohli v našem sousedství, byla zrekonstruovaná prostě taková místnost, kde vlastně navazovala na náš dům. A takže jsme to propojili, pronajali, propojili. No a začali jsme dělat takovou jako kavárnu plus teda výstavy, že jo, jsem začala dělat. To byla první soukromá kavárna? Ano, no, na Jihočech. Kafé, bar, art klub se to jmenovalo. No. A tam jste pořádali výstavy? Ano. Jsou známé jako vltavotýnské dvorky? A plus teda, že jo, tak napřed jsme začali dělat samostatní výstavy a pak nás napadlo, že bychom mohli udělat kolektivní výstavu. A to vzpomněla jsem si pochopitelně na Malostranské dvorky. A takže jsem říkala, budeme dělat, to bylo po dohodě s Láďou Hodným, že budeme dělat pravidelně v létě tyhle kolektivní výstavy a že to nazveme vltavotýnské výtvarné dvorky. No takže takhle to vlastně vzniklo. Jenomže od toho nápadu k realizaci je daleko, že jo? Protože když nemáte ty prostory hotový, tak je to dost nákladný a to můj Miloš Zlatý dokázal prostě ty prostory tak připravit, že skutečně jsme mohli zrealizovat teda tu výstavu a dokonce i vydat katalog. Pak jste začala pracovat v městské galerii? Takhle. My jsme skončili, protože jako z finančních důvodů jsme to prostě neutahli. My jsme po tom roce, vlastně roce a půl zjistili, že je to dost nákladný. A takže jsme se prostě chtěli vrátit zpátky do Prahy, jenomže tenkrát starosta nás oslovil, aby jsme zůstali, že prostě přece jenom ta krátká doba, ten rok a půl, mělo docela úspěch na výstava, že jo. A takže jsme se dohodli, že vezmu já teda místo galeristky v nově vybudované městské galerii, což se povedlo a tenkrát pan starosta to skutečně dokázal zařídit tak, že za dva měsíce byla hotová galerie. Úžasná teda. Vy jste měla... No a 6. ledna vlastně se otvírala galerie, 6. ledna 96, výstavou akademického malíře, grafika, ilustrátora Adolfa Borna. Byla to úžasná výstava, úžasně navštěvovaná a vlastně to byl začátek městské galerie. Vy jste měla velké kontakty z Prahy. Kdo všechno u vás vystavoval v Týně nad Vltavou? Tak budu jmenovat tak nějak aspoň pár jmén velkých. Takže byl to pochopitelně, byl to Olbram Zroubek, byl to Vladimír Komárek. Bylo jich asi 600, jsem se dočetla. Přes 600. Přes 638. Vy jste to neměla ale vůbec jednoduché, protože vás vyplavili povodně také? Také, no, takže bylo to hrozný, no, nepřeju to nikomu, kdo to neprožil, těžko pochopí, no. A když je člověk sám, jo, tak prostě bylo to. A do toho tenkrát mi ještě k všemu umírala maminka.
Takže to byl opravdu hrozný rok. Všechno jste zvládla. Musela jsem. Když řeknu Knížecí dvůr? Knížecí dvůr, tak tam vlastně dělám výstavy už 17. rok teďkon. A takže tam vlastně taky to už je přesto výstav. Tam, protože to, tam výstavy se dělají víceméně sezónní, že přes zimu je tam vždycky jenom stálá expozice a jinak vždycky od března do toho října jsou samostatní výstavy. Vy jste ke každé výstavě udělala katalog? Ano. Jednak k Vltavotýnským výtvarným dvorkům se je vydaný katalog, takže všechny dvorky jsou zdokumentované. A co se týká galerie Knížecí dvůr, tak tam vydáváme ke každé výstavě samostatný katalog. Je to sice jako dvoustranná, ale prostě je to dokument o té výstavě, o tom autorovi a je to úžasný. Na koho z vašich výtvarných přátel nejvíce vzpomínáte? Tak nejvíce, víte, těžko budu jako jmenovat, protože já jich mám opravdu velkou řadu, ale ráda vzpomínám a jako pokud jde o ty, co nežijou, tak pochopitelně Oldřich Kulánek, Jan Antonín Pacák, Josef Lízler, pan Hodný, nejstarší, že jo, a Matouš Vondrák, když budu mluvit tady o jižních Čechách. No a v současné době by to byla moje milovaná Marta Taberiová. Keramička, úžasná, úžasná paní. Vy jste pro výtvarné umění na jihu Čech opravdu hodně udělala, jste významná osobnost. Získala jste také nějaké ceny? Získala jsem v minulosti vlastně celkem 4 ceny, poslední byla od pana hejtmana Simoli. Byla to zlatá šupina. Paní Hanušová, když se ohlédnete za svým životem, litujete něčeho? Jak se vám žilo v této oblasti umělců? Ne, určitě nelituju. Nelituju naopak. Naopak jsem vděčná za to, že jsem mohla vlastně pro tuhle skupinu úžasných lidí tak dlouho pracovat a být mezi nima a zažívat s nima vlastně život v podstatě. Protože s řadou lidí jsem známá natolik, že jsme prostě kamarádi, přátelé. A je to prostě tak. Já vám děkuji za povídání. Přeju hodně zdraví a sil, abyste mohla ještě potěšit spoustu návštěvníků vaší městské galerie v Týně nad Vltavou a v Knížecím dvoře. Já moc krát děkuji za pozvání a děkuji za všechno. Díky. Paní Marie Hanušová ve Studiu Z. Potřebujete taxi? Volejte 14 014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. My jsme strojírenský podnik, který je zaměřený na zakázkovou výrobu. Máme dobrý kolektiv, dobrý benefity jsou tady, jako to prostředí je tady čisto. Expandujeme prakticky do všech evropských zemí, téměř do celého světa. Je to hodně znát, že firma prosperuje, letos přibylo hodně nových strojů, ale furt máme jakoby místo, kam se rozšiřovat. Jsou tu tipy pro volný čas. South Bohemia Classic klade větší důraz na sportovního ducha a řidičskou odhodlanost, kterou velmi dobře prověří například páteční noční etapa. Během 2 dnů provede i trenář atraktivní rally své účastníky těmi nejhezčími místy jižních Čech. Trasa ale zavítá také na území Německa a Rakouska. Jihočeského setinového rally se zúčastní 145 posádek.
Akce začíná v pátek odpoledne na Českobudějovickém náměstí. A teď tu máme pozvánku na šestý ročník orientační soutěže historických vozidel o pohár města Soběslav. Ten se uskuteční v sobotu na Soběslavském náměstí. Soutěž začíná v 10 hodin výstavou vozidel. Závod pak odstartuje v pravé poledne. Účastníky čeká příjemná jízda jihočeskou krajinou s cílem v kempu Plovárna v Soběslavi. Připraven je bohatý doprovodný program. Sbor dobrovolných hasičů Litvínovice pořádá už sedmý ročník akce Lajtnovický pivní košt. Konat se bude v sobotu od 11:30 v hospodské zahradě pod Kaštany. Chybět nebudou pivní soutěže a degustace piva. K tanci a poslechu zahraje Skalačka a Kambodža. Jestli se chcete pobavit a zároveň přispět na dobrou věc, tak si nenechte ujít charitativní den pro Tomáše Lahodného. Konat se bude v sobotu odpoledne v Beach areálu u Českobudějovické sportovní haly. Pro nejmenší je připravený velký dětský den se spoustou her, soutěží a skákacím hradem. Dospělí se můžou těšit na barmanskou show, soutěže, dobré jídlo i pití a charitativní dražbu. Chybět nebudou ani hudební vystoupení. Poslední dnešní pozvánka je do zoologické zahrady v Hluboké nad Vltavou. Je tu celá řada nově narozených mláďat a nejen to. Uvidíte tu zhruba 300 druhů zvířat. Zoo se věnuje hlavně zvířatům pocházejících z Evropy a z mírného klimatu Asie a zejména druhů žijících v přírodě České republiky. Nechybí ale ani menší expozice představující faunu i floru Austrálie, Jižní Ameriky a Afriky. Řeknu vám příběh, který může prožít každý malý kluk. Když mi bylo 10, nikdy se mi nechtělo stávat. Mamka mě musela tahat z postele a vždycky říkala: Honzo, vyskoč z postele a utíkej na trénink, jinak z tebe nikdy velký fotbalista nebude. Trenér mě po každém tréninku kladl na srdce. Dej si ještě jedno kolečko. Latiny si taky vždycky dával víc než ostatní. Makal jsem a na každém tréninku jsem si přidával. Snil jsem o tom, jak jednou televizní komentátor zařve: Jan Koller dostává balón. Gól! Jo, přesně po tomhle jsem toužil. Jsem byl stejně velký jako vy. Navštivte 8. až 10. září energeticky úsporný E.ON stadion v Roudném u Českých Budějovic. Nesni a buď jako Jan Koller. Objevte kreativní svět korálků a všeho, co k něm patří. Navštivte korálkárnu Za vodou v Čechově ulici v centru Písku. Zemák. Rozumně uložená měna. Jo, málem bych zapomněl. Přijď si i ty vykopat cestu do Monaka.